Dobrý den, vítejte usledování investigativního pořadu na vlastní buly, ve kterém dnes rozluštíme záhadu vysokého, historického vítězství Litvínova v Olomouci. Čím to, že se jim zápas tak povedl, čím to, že vyhráli o tolik gólů, zavolali jsme jako správný investigativní novináři Nikolasi Hlavovi, aby jsme zjistili proč. to vyzvání. Jsi ještě slavný Folomouci. Halo, je tam Nikola Hlava, útočník HC Vrva Litvínov? Richarde, jak se máš? Já nejsem Richard, tohle je pořád na vlastní buly. Jak se vám podařilo dát v Olomouci, Olomouci 8 gólů? Tak znáš to, víš co? Zrovna dobrý večer, sedlo nám to, no, co k tomu říct? Dobře, sedlo, ale čím to? Ale jednou si nahoře, jednou zase dole. Tak to v hokeji prostě chodí. Je černý placatý, je to otevřené. Vy sám jste dával hetrik, podílel jste se na vítězství třemi góly. Očividně se vám dařilo. Ale jo, dařilo se. Prostě jsem střílel, spal to všechno do brány a padalo to tam. Ale Richarde, sorry, já už musím končit. Tak dár. Položil to. To si budu pamatovat. Možná Nikola hlavu ještě někdy v bombách tyčů slyšíte? Možná ne. Richard. Zdar. No zdar Potřebuju vědět na pohled do zákulisí, jak tohle to vznikalo. To byl fakt Nik, tady to? Byl to Nik, no. Takže byste ty se s ním domluvil a tady to namluví, jo? Byl telefonát, teď jsem si s ním volal. OK, chápu to, dobře, tak jo. Richard, Jakubo, rá, rád tě vidím, já, já tebe taky. My jsme tady ve studiu normálně po půl roce, podle mě. Já si nepamatuju, kdy naposled. No, od té doby, co byly živý bomby, tak jsme tady nebyli, že jo? A živý bomby začaly v půlce října. Nebo ne? Já už ani nevím, kdy to začínalo. V půlce října, podle mě, začínaly živý bomby. <coughs> ty krabe. Dít. Bylo to dlouhý, bylo Dobrá to dlouhý. energie ve studiu. Tebe jsem neviděl na živu taky dva měsíce. Vypadáš dobře. V první chvíli jsem si myslel, že jsi možná malinko přibral. Jsem rád, že jsi to řekl, protože to byla první věc, kterou ty si mi řekl. Já jsem se chystal na Jakuba, jak mu řeknu, ve chvíli, kdy schodil to sako, že mu ten o Black fakt sedí. A že to možná není jenom tím oblakem, že prostě vypadá dobře. A Kuba jenom, ty jsi s tou Já po 20 dnech, co jsem v Saudské Arábii běhal v písku a mezi dunama, řekl jsem si, že jsem si možná nabral fyzičku nějakou. Myslel jsi jo? No, dneska jsem teda dobíhal autobus a zadechal se. Běžel jsem 100 metrů a byl jsem úplně v hajzlu. Že... Takže... Ty kabe, my bydlíme ve čtvrtém patře bez výtahu. Na Fiaska ten si a fůjně, normálně jsem si to zábradlí. To Totální tragédie. No samozřejmě tady s tou váhou jako dostupný příběh. v lednu jsme takhle vytahli tu váhu, z, jo, máš v, v koupelně takhle pod umyvadlem a já říkám, ty kolik si že budu vážit. A říká 108, já říkám, ne, to bude tak 107. Bom, 115. <laughs> kolik jsi vážil na vrcholu své kariéry? Vrcholu? Co za, otázka, co považuješ za vrchol? je to hodně způsobený i věkem, tak považuješ za vrchol, vrchol jako farmu, považuješ za vrchol své kariéry farmu, nebo kometu, nebo spartu, nebo plzeň, abych zase tady nekřivtil. Nevím, proč prostě to přehodil na mě, já jsem chtěl vidět, co ty považuješ za vrchol mojí kariéry. Ty kráso, to je těžký, to já právě nedokážu říct. Já okay, si vrchol mojí kariéry vidím tak jako 2.12 2, až 2.15, tam ty tři roky v kometě, tak nějak, jdeme tomu. Tam se vám navíc dařilo, takže to bylo podpořený úspěchem. Ne, asi. A já jsem v... jeden čas jsem hodně zubnul, že jsem měl třeba 92, a hrál jsem tak jako někdy 98 až 100. Poslední rok v Plzni jsem měl tak 102, 103. Takže. A teď tam máš ještě svalovou hmotu navíc, tady. Přesně, tady je nosoval, to, je to je jenom svaly, to jsme jenom svaly. To je trénink. Nevím z čeho teda, ale. No. Takže no. tak, jsem rád, že jsme tady ve studiu, protože ta energie je najednou úplně jiná. Není to na tu dálku, jako. je to dobrý, už to umíme, je to, to naše první rodeo, zdar. Přesně, děkuji. Dneska to budou pěstičky sem. Přesně. No my, my se tady vidíme poprvé spolu ve studiu, ale už spolu jeden zážitek máme od té doby, co jsem se vrátil z Dakaru, protože jsme oba dva byli na zápase Kometa-Sparta, Sparta-Kometa v utu areně. Proč se tomu chytáš? No, já tam <laughs> Já jsem se na to těšil, protože už na začátku ledna mi Ondra Kvarda, přítel programu, psal, že pro mě nejspíš bude mít dva lístky do VIP sektoru, kde jsem ještě nebyl. Říkám si, to je skvělý, těšil jsem se na to celý Dakar. Navíc říkám, bude tam i Kuba dělat reportera ve studiu, tak se to zase hezky spojí. Když jsem slíbil, že zase půjdeme na hokej. S okolností naposledy jsem s ním na hokej právě byl na zápase Sparta Kometa. Uh, to jsme se s tebou i potkali ve studiu, ale tentokrát teda bohužel jsem za tebou nezašel. Jste nesestoupili mezi běžnými lidmi, no, Nazveme <laughs> to správnýma slovama. Co, bylo tam jídlo ono od toho jídla se blbě odchází. Takže. Těžký. No, Já. takže tak, jo. ale teda pak by přišla najednou SMS -ka, Welcome, welcome to a good life <laughs> od Kuby a u toho fotka, ze spora takhle od toho vašeho stanoviště, od studia nahoru do toho VIPu a tam jsem byl vidět já, jak tam jsem s tak říkám, sakra, jak jsi nás objevil na takovou dálku. A co jsi napsal ty, to bylo vtipný. To bylo jenom na základě tvýho storíčka. No, tak já jsem viděl, ty si, že jo, on to dal Ondra Kvarda, ty se to že jo, a tak jsem to samozřejmě takový pozoroval, kde se dítá, hned jsem tě viděl, rozvalený normálně, přes tři račky tam byl, No, a já ti dělám. na to odpovídám, že já jsem tě vůbec neviděl. Já jsem takhle Rýšovi ukazoval dole, se koukal, co to tam svítí za to světlo, že taková ta letka, kterou tam máte ve studiu. Tak já říkám, no to je studio, tam natáčej, tam jsou tady kolegové. Honzu Humulku jsem viděl, moderátora, uh, Romana Málka, který tam dělal experta. A říkám si, ale kde je ten Kuba? říkám si, no dělá reportéra, tak bude asi, asi někde vevnitř. A pak právě mi přišla ta SMS. A říkám, když tam není. A ono ten šedý oblek, nebyl vidět mezi těma ostatními lidmi. Jsi, jsi mi tam normálně ztratil a teď vidím pár metrů vedle, že tam je a takhle. Co Stojí jsem mává. říkám, jak dlouho tam mává, teda jsem ho 10 minut neviděl. A hned tam vidím ty stripsíky. Jo, už tam, jo, tam, jim to, jim to, jim. tam zase jeden ty stripsíky. Jak si říkám, dobrý, všechno je v pořádku, všechno je ve starých kolejích. Ty ve voutuárně těžká volba. Já měl, já měl křídla. Křídla a stripsíky. Těžký, těžký často se chystám, že se nám obojí. <laughs> ale uh, ne, fakt jako fakt uh, dobrý. Ale počkej, musíme říct, já tady nechci jako, já tady nechci za každou, za každou cenu jako chválit tu Spartu. Já vím, že jsem to jednou tady tu myšlenku tady zmiňoval, ale jako ten hokej na té Spartě, v té O2 areně, jakoby ta zábava je fakt na úrovni už jenom jakoby, ta, ta, předzápasová, jako asi bych to nenazval show, ale už tam je nějaký program, že jo, když jdou hráči z ledu slezou a běží něco na kostce, mají tam to video, já nevím, jestli jste to viděl, jestli tam byli takhle včas uh, bouček namluvá něco o Praze. Fakt mi to přijde jako, fakt mi to přijde dobrá zábava a, a, myslím si, že by se tam hodně klubů, já vím, že to je jiný, že to ten pražský trh je trochu jiný a, uh, uh, třeba Folomoci samozřejmě ne, nemají úplně jakoby, s čím, pracovat a jo, já chápu ty rozdíly, ale musím říct že na Spartě je vidět, že se nad tím někdo zamyslel, že se na tom dávají záležet a opravdu ta, um, ta zábava je na úrovni a myslím si, že to je srovnatelný i s některými arenama NHL. Já jsem teda na, za stolika zápasech NHL nebyl, byl jsem ve Vegas, což je úplně odstřelená zábava, to jako tam ta produkce, to je něco neuvěřitelného. A pak jsem byl v New Jersey a to bylo nic. To proti tomu je Sparta absolutní jako pecka. <laughs> a s Barou Snobkovou jsme to tady vlastně řešili, s Markem Táborským jsme o tom taky diskutovali, že jdou po vzoru NHL. Jasně. A je fakt, že si tam každý, každý, si tam něco najde. Buď to se koukáš na hokej, baví tě ten hokej, anebo ten doprovodný program. Ríša, je jasný, že ve čtyřech letech ještě je pro něj těžké, aby celý ten zápas dokoukal. Mimochodem ty poslední čtyři minuty nás teda zase jako probudili toho to zápasu, že to začalo být dramatický, ale už předtím, když to bylo jako dlouhý, Sparta vedla dlouho 3-2 od té druhé třetiny, tak v té třetí se to tak jako ustálilo. Ale vždycky v pauze, když tam začali tleskat, ať už ty maskoti, ty, ty Spartiáci, který tam chodí, anebo tam je na obrazovce takový ten, takový ten jeden speciální, Spartan, který má ještě takovou tu helmici a začne tam tleskat, tak když se tomu začal vždycky jako smát, začal taky tleskat, probudilo ho to a ten se mu podle mě líbil nejvíc a to je to, co si z toho odnáší a pak taky ještě rostleskávačky teda. Se líbil Ríšovi? No. Dobře pro něj. Což já doma samozřejmě nemůžu říct. <laughs> mně, se, se, líbil hokej samozřejmě. <laughs> a, co, a, co, říkal na rostleskávačky? Líbilo se mu, jak tancuje. Chápu. Na mě ty stříbrný chuchvalce, no nevadí. Ne. Ale <laughs> uh, v rukách. Když jsme u toho zápasu, já jsem si říkal, a já jsem to vlastně předchozí díl říkal, že kometa by to mohla vzít jako odrazový mustek, protože na Spartu se ji tak nějak v té poslední době foutu a raně dařilo. A u toho předchozího zápasu, co jsme tam byli, a Sparta prohrála 2-3, tak to bylo fiasko, že? Chceš vidět víc gólů, chceš vidět vítězství Sparty. A ne jako pro nezaujatýho fanouška, ale spíš když tam jdeš s někým, kdo má tu spartánskou šálu a kdo faní té Spartě. Z pohledu domácích jsem to bral. A Ríšana jsem bral jako domácího teda. Okay. Mimochodem s Ondrou Kvardou jsme tam šli a on je brňák, on je fanoušek komety, což mi před tím zápasem tak úplně nedošlo, ale pokaždý, když tam Ríša začal točit tou spartánskou šálou, tak z toho nebyl úplně nadšený. Tak chtěl schodit, jo? <laughs> <laughs> A Ondra se ho tam snažil jako překonvertovat na komeťáka v průběhu zápasu. A samozřejmě bez jakýhokoliv tlaku. A, ale tak mě jako napadla taková myšlenka, protože já samozřejmě Ríšovi můžu koupit ty šálu. Jemu je ve výsledku jedno, komu teď konce tím jako jo. Ale kdyby ty si směl vybrat, jestli by si vzal jenom spartianskou nebo komeťáckou šálu, jako by si vybral ty Jakube? Těžká otázka. Těžký, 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 mi dostáváš. No jako asi kdybych to měl řešit fakt jako sympatie ze vším, tak bych asi si vzal kometáckou, no. Mm. Tak je fajn, že to tady máme tak jako. Ty vychází to až zítra, jo? Dneska, schod... <laughs> Já dneska na sportu na okay. <laughs> Dostáváme se hodně na ten keylet, bych řekl tady na začátku. Ne, uh, ne ale dneska, dneska se těším. Dneska, dneska je Velký zápas, že jo? Sparta má ten, ten hold. A uh, oni už to měli myslím v neděli uh, proti Bolce hrát s Bolkou, myslím si, že jo. Inverzní dresy by mě zajímalo, jak skvěle budou vypadat přímo v fakci, protože no. zatím to vypadá jako naprostá pecka teda. A dneska s uh, Detinovem, takže má být, má být hodně lidí, tak se, tak se na to docela těší. Máme i další studio na útůčku, takže to bude zážitek. No ale ty jsi tam ještě naťuknul to, že je ten zápas Sparta-Kometa, že se se probrali 4 minuty do konce. No, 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 no. Tam je, tam je strašně... No, jsi, no ne, jasně ona Spartaky taky prohrávala, že jo, 0-1, 1-2, Otočili to po druhé třetině, pak navíc, když Lubožorký srovnával 4,5 minuty, cca 4 minuty před koncem, na 3-3, tak už to fakt vypadalo, že ten zápas půjde do prodloužení. Já pak. už takhle mám naházal ten telefon, <laughs> protože ten ticket mi to normálně mi hořel. <laughs> On zabuchtele pak v podstatě rozhodnul, protože pak ještě Sparta dala gól do prázdné brány a tím pádem bylo rozhodnuto. Ale opravdu potom gólu Luboše Horký, to fakt vypadalo, že 60 minut nerozhodná. No a tam vtipný, Richard, Richarde, já jsem, že já jsem za to reportéra, takže já třeba během té hry, během té třetiny, tak jsem někde nahoře, většinou u studia, tak nějak koukám, co se děje. Uh, je teda debilní, že vlastně, když jsem u toho studia, tak nemám přepnutou krabičku z ucha na, na ten přijímač u studia, nebo vlastně ani nevím, jak to přesně funguje. No, ne... ne si dvě krabičky. No, oni mi vždycky říkají, já říkám, ne, nedávejte mi no. to, ale mě, mě, no, takže neslyším komentář, no, ale jako to, je, to je taková, taková prkotina, no a... To by a, to nevadí. No, jako, Ty vlastně, si ten komentář uděláš sám v té hlavě. To ne, ale jako je dobrý třeba, třeba slyšet, že co kluci říkají a pak na to navázat v těch rozhovorech, jo? Takže to by možná no, to by, na tím by se možná zamyslet na příště. Každopádně, já jsem, já jsem že jo, vždycky jsem na tribuně, tak nějak koukám, koukám na ten hokej, připravuju se na ty rozhovory, že jo, znáš to moc dobře. A třeba pět minut před koncem třetiny, tak jdu mezi ty střídačky. Že jo. občas jako no, takže, uh, takže a já už jsem šel vlastně ty pět minut do konce zápasu. Já šel mezi ty střídačky, že jo, už to máš připravený. Teď to bylo logo. Tak si takové jako připravuješ si záložní varianty rozhovoru, kdyby náhodou se vyrovnalo, že jo, kdyby se to otočilo, aby tě tam nezaskočilo celý. A, a, t, a samozřejmě padnul ten gol, že jo. A jestli si uvědomíš před tím golem, tak Honza Buchtel měl takový náznak jako šance, on tam myslím zachytil rozehrávku z party a byl takový náznak šance, on pak jakoby byl dost kostrbatej pozici a otočila se hra na druhou stranu a bum, dali, dali ten vyrovnávací gol. A Buchtele o oh, horní tyčku zlomil hokejku. Jo. Yeah, jo, yeah, yeah. A on přišel s tím pahelem ty hokejky zlomený, vlastně dělal až na, na, střídačku a já stál, že mezi těma střídačkama a on na strany a jebnul tam s tím pahelem, který mu byl vozem. Vo, to tam také začalo skákat. Ty tam jako, že tam sedí, tam stojí hromada lidí, že jo, tak z, z, jako třeba z jednotlivých týmů, z produkce toho zápasu a má tam někoho trefovat ta hokejka, a vtipný, jako, že za něj, že on za dvě minuty da, později, hmm. nebo já, jak, byly, jak byly ty časy přesně, bylo to tak nějak dvě minuty, no, zhruba dvě minuty. Jo, jo. Za dvě minuty později on a, zase střelil ten rozdílový gól. No. Takže jako je mini příběh, že on byl absolutně steklej, hodil tam tu zlom, zlomil hokejku, hodil ten zlomený kus z a nakonec to byl ten, kdo, uh, kdo uh, ten zápas zlomil na stranu sparty. Pro kometu hodně těžká prohra, hmm. hodně těžká v té v krizi, v jaké se v Brně nachází, tak. Uh, minimálně ten bod si myslím potřebovali a dal by jim hodně energie, hodně jako aspoň trochu pozitivní náhly, která si myslím, že tam teďka hodně chybí. A, a fakt to bylo jako dobrý zápas od komety. Místy dokázali Spartu zatlačit, místy přehrávali takové věci, co od komety letos moc nevidíš. A, a, hořká, hořká porážka teda, no, hořká porážka. Víš, koho mě teda bylo líto? Možná jsem si to uvědomoval víc, protože je to přítel programu, ale Michala Kempního. Já nevím, jestli i on dokáže ze své pozice hráče takovýhle kvalit pořád vnímat, že pro něj jsou nějaký zápasy nepříjemný nebo složitý, ale Sparta Kometa, i co jsme tady řešili jako z, z té minulosti, kdy on šel na trestnou lavici, Kometa z toho dala gol, pak byl vyloučený po druhý, z toho už teda Kometa gol nedala, ale jestli tyhle zápasy pro něj opravdu nebudou složitější než jiný. Ne, už to, já si myslím, že to nebude. Tam je, tam je náročný ten zápas v tom Brně, podle ten první zápas v Brně, věřím tomu, že i třeba oni už, já nevím, tam ještě hrajou do konce základní části. Asi jo, ne? Kolik je odehráno zápasů? 40, 41. kolo bylo v úterý. No, takže tomu 52, já... 52, takže jeden, 11 no. by měl zbývat. No, což by vycházelo, že by asi tam neměli už hrát, ale ten, to je to že si myslím, že ten první zápas pro něj byl nejtěžší a teď už to nebude, věřím tomu, že už to nebude prostě tak jako prožívat a a on podle mě ten zápas, a to tady otvírám teďka, měl dvě nahrávky, podle mě, jo, už to tady mám, měl dvě nahrávky, jo, takže, takže on vlastně ta první byl teda krásný, Adam Polášek to, hmm. tomu Kubovi Konečnímu, Kubovi Konečnímu do, na zadní tyčku do prázdn, to byla krásná kombinace. Neviděl jsi ten můj rozhovor s Kubou Konečnímu přestávce? Neviděl, neviděl. Neviděl? Neviděl, já... Nekoukal jsem se na to zpětně, abych se na to musel podívat, pak někde to V pohodě. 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 Tak on je Kuba konečně z Brna, že jo? on je z Brna a hra na Spartě, tak já mu říkám, jako je, jsou ty zápasy proti kometě pro tebe speciální a on, a on, no, jako pořád trochu, jo, samozřejmě je to tam kuci, který znám, je tam řada kluků, na který jsem se chodil koukat, když jsem byl malý, a já mu říkám, toto to jsi chodil hlavně na mě se koukat, ne? <laughs> <laughs> Musíš mi to posílat, ty tvoje rozhovory. Nebudu to se. Nebudu se Let, let's go, dal. Um, partenem partnerem z té epizody i podcastu tu bomby ktyči. Uh, nejsou jenom Kubo vysaka a Kubova postava. Ale sásková kancelář Tipsport, kde, jak už Jakub říkal, můžete sázet na všechny zápasy a koukat se na všechny zápasy Tipsport extraligy nebo i na všechny zápasy NHL, což se hodí samozřejmě i mně, k mý přípravě. Jsme velice rádi, že Tipsport je s námi a naším partnerem a Jakub je vlastně taky partnerem Tipsportu. Tybe není, není, není. Ty sport začíná být čistě normálně naším sponzorem. Ty peníze začínají jenom jednou stranou. Jenom na jednu stranu. Dobře pro tebe. Dobře pro tebe, dobře pro nás. Sledujte náš profil Bombiktyči. Jsem horký jako kráva. Jako Luboš horký. Ten je možná malinko horčejší. To, jak se tohle to na <laughs> teda vystupňovat? Jít horký. Těžký. Podle mě, abych to vystupňoval, že to bude těžký. No. Takže, uh, ne, jsem horký. A řící. <laughs> Konečně něco hledáš taky občas, ne to probělo. <laughs> tak ne, prostě sledujte tam náš, náš profil bomby k můžete tam kopírovat sázky, které tam sázíme. Znova, jsme horký jako kráva. Jsi tady? To je dobře, jsem, zamyslel jsem se, Jakube. Hle, uh, ty se posledně mluvil o tom, že Daniel Gazda by měl jít od příští sezóny do komety, nebo měl by mít uh, podepsáno v kometě a následně Pardubice oznámili, že až skončí tahle sezóna z línu, tak by měl dohrát letošní sezonu právě v Pardubicích. Vtipný to, obče, <laughs> obče, obče, ale to ale oni to oznámili fakt krátce potom, nebo já vlastně nevím, jestli to oznámili vůbec předtím, než jsme mi vydali díl, nebo jestli to bylo jako krátce potom, tak já nevím to přesně, potom, jaká byla ta postupnost, ale bylo to docela, vtip, docela vtipný. Obče, jako, no, ale No, jako z, znova prostě, no, Pardubice, já, myslím, já si myslím, že už se tam tím ani nikdo netají a on tom, ani nevím, to bylo řečen, nebo nebo to řečen na nás, oni samozřejmě se budou snažit na, na, venek působit trochu pokorně, ale tam je úplně jasný, že tam se všechno investovaný do toho, aby se udělal titul. A vlastně příchod Daniela Gazdy, když se ví to, že příští sezonu bude hrát za kometu, že ho v Pardubicích nemůžou mít na další ročníky, tak jenom naznačuje to, že prostě Pardubice chtějí mít co nejširší, nejširší kádr, co nejkvalitnější hráče a být připravený na tu rozhodující část uh, sezóny. No. Takže jsem zvědavý, jestli se to, jestli se to Pardubicím povede. Včera vyhráli 4-0 a v Třinci. Dost, neviděl jsem ani, ani se střehy, neviděl jsem ani jako nějaké podrobnosti. Samozřejmě takhle na první pohled to vypadá jako jednoznačné jednoznačný utkání. No, takže um, asi taky, když se na tě nechá asi největší favorit, no, já si myslím, že Sparta, Sparta samozřejmě v té tabulce, tím, jak má ten špatný start, tak to nevypadá, že třeba, že, to vypadá, že ty pardubice mají náskok, ale myslím si, že Sparta v tuhle chvíli asi jako bude největší vyzivatel pardubic. Um, znovu, tam bude i Třinec, zase namíchanej, který uh, tak jako v tichosti, v poklidu si ty body, si ty body sbírá, drží se ty špičky, no a Vítkovice, dá se říct jedno z překvapení, znovu pohoním si triko trochu, já jsem přece znovu říkal, že jsou pro mě jako i černý kůň, ale uh, uvidíme, jestli, uvidíme, jestli uh, dokážou potom za, Vítkovicky zvánovit ty těžký zápasy, těžký zápasy v play-off. Jakoby je vidět, že stejně jako sásky na typ sportu i přestupy a dění v extralize začíná být tvoje velká parketa, že ve chvíli, kdy o tom začneš mluvit, tak si se v kramflecích tak jako se uvolníš a už jedeš od Daniela Gazdy si v podstatě přešel až do šancí na play-off jednotlivých týmů. A, a pochválil jsem sám sebe. <laughs> a pochválil jsem sebe, <laughs> aby si byl ještě jistější a pak už je to neprůstřelný. Ty jsi na Twitteru psal i o nějakých dalších plánovaných přestupech, tak bys nám to tady ještě taky mohl říct, ne nám. Yes, yes. Mám to <laughs> Jak na tím to... ani Tak, máme, prostě. tak máme to, yes. Jo. No, um... Tam jde o to, uh, samozřejmě ty přestupy jsou jako dvě varianty, že buď co ještě se stihne letos do, do konce ledna, dneska kolik 25, takže máme nějakých 6 dní do konce. Uh, tam asi žádná velká aktivita nebude, už jsme o tom mluvili, myslím, minule, že týmy, co jsou dole, tak kdyby, když teďka přijde nový hráč, tak nebude mít odehrát dostatek zápasů k tomu, aby mohl hrát případně baráž, takže teď dává smysl jenom pro nějaký kluby, které jsou nahoře, který budou bojovat o titul přivec nějaký, nějaký hráče. Třiněc, Třinec, co se také proslýchá, tak by rád získal nějakého opravdu kvalitního obránce. Mluvili jsme o tom, že tam bylo, byli docela blízko, nebo bylo v jednání právě příchod Gazdy ještě teďka v průběhu, v průběhu, ročníku. To nakonec nedopadlo, snad protože, snad protože v Třinci zjistil, že Gazda má podepsáno v kometě na příští sezonu a to byl takový deal breaker pro ně. Sparta by snad měla schránit útočníka, je tam vidět trochu to, že se chce ochránit proti tomu, co se stalo loni, kdy se zranil David Tomášek a zůstal tam Filip Chlapík, takový jako osamocený, ale možná trochu neúctivý vůči těm ostatním hráčům říkat, že byl, že zůstal Filip Chlapík sám, protože samozřejmě těch kvalitních útočníků tam pořád je hodně, ale znova, stejně jako Pardubice zbrojí, tak tak Sparta chce mít taky široký kádr na playoff a, a, určitě na Spartě cítí letos šanci. A, Myslím si, že tyhle půžstva budou otevřený víceméně všemu, že řekněme, třinec prostě schání, schání obránce, kdyby přišel na trh nějaký zajímavý útočník, uh, tak určitě po něm skočí, stejně tak obráceně na spartě. Uh, otázka, jestli Vítkovice, jestli v jejich finančních možnostech by bylo získat nějakého potenciálně uh, rozdílového hráče, kdyby se náhodou objevil na trhu, což není úplně pravděpodobný v tu chvíli. A, a taky samozřejmě si myslím, že se u těchto mužstev může stát to, že přivedou nějakýho jenom jako, a, ne do počtu, to je, špatný, to je špatný výraz, ale hráček, který znovu rozšíří ten kádr, nemusí to být nutně střelec do první, druhý lény, může to být hráč do třetí, čtvrtý ale přinese nějaký element, a, který a, může to mužstvo zlepšit směrem k playoff ty mužstva, co jsou na špice tak a, moc se jim nechce do klasických výměn Uh, tím pádem nechtějí si nikoho zdávat, aby někoho získali. Spíše je tam preference taková, že by získali novýho hráče navíc. Což je docela, docela důležitý, důležitý uh, faktor. Uh, samozřejmě v Evropě ten trh je poměrně pomalej, tam těch možností tolik není. Vím, že uh, několik v extra extraligy volalo i hráčům, českým hráčům, kteří hrajou v AHL. Které třeba marně čekají na proniknutí, na stálý proniknutí do, do NHL. Uh, nějaký konverzace tam proběhly. Uh, myslím si, že pokud se někdo vrátí, tak to bude jeden a i tak by to bylo pro ně bylo pro překvapení, protože přece jenom na té farmě, i když třeba se to doteďka nepovedlo, tak pořád na té farmě jste víceméně, já nevím, jedno, dvě zranění uh, nahoře uh, tři, čtyři dobrý zápasy dole a najednou můžete mít šanci hrát ten HL, takže když jsem procházel ten seznam těch hráčů, kteří hrajou FHL, tak si myslím, že všichni ty hráči tak budou čekat na tu svoji šanci a úplně si ji nevzdají tím, že by teďka před závěrem sezóny se vrátili zpátky do Evropy. Takový asi největší jméno na přestupovém trhu, který se skloňuje v rámci tady Extraligy, už jsem o tom mluvil minule, Adam Musil. Uh, Adam musil, já, já ho viděl nějaký zápasy. Teďka si úplně neuvědomím, který. Je to hráč, který ho prostě na první pohled absolutně milujete. Bojovnej, vím, že ta jeho situace v Pardubicích není jednoduchá úplně. Uh, klidně bych si dokázal představit, že jiný hráč v jeho situaci bude naštvaný, uh, tak nějak zařadí prostě, zařadí trojku a bude jezdit jako, nějakou jako setrvačnost. To není absolutně případ Adama Musila, já ho vidíme prostě maká každý střídání, vyboje hromadu puků, a opravdu ta, ta poctivost práce se mu nejde v žádném případě vytknout. Problém u Adama Musila v tuto chvíli je ten, že odměna Adama Musila je nastavená tak, jako kdyby měl hrát prvního centra. A je strašně těžký pro ostatní kluby, si vzít Adama Musil, ať já nepochybuju o tom, že 90% extraligy by ho chtěla. Ale ne za tu cenovku, kterou on má nastavenou v Pardubicích. Tam je opravdu prostě vidět to, že Pardubice ho chtěli za každou cenu, tenkrát uh, se proslýchá, že výrazně přeplatili nabídku z Pražské Sparty, která Sparta tenkrát taky Adama Musila chtěla a uh, Adam musel. já tady mám ty čísla, který má, který má za sebou. Uh, Adam musel vlastně ve chvíli, kdy podepisoval tuhle um, jako relativně vysokou smlouvu v Pardubicích, tak to podepisoval po sezóně, kdy v Liberci udělal 24 bodů ve 46 zápasech. Jo, a 4 body v 15 zápasech playoff. Což není nic, z čeho by si sednul na zadek. Ale viděl si tam ten potenciál. Byla to jeho taková jako výraznější bodová sezona. Jo, viděl si tam ty další věci, že dokáže dát do defenzivy. Um, on je silný, že jo, pravák. Um, sebevědomý, on působí na hodě sebevědomý, neodhazuje puk prostě slepě. Takže je tam prostě hodně věcí, co máš, co se ti líbí. Ale prostě pár výrazně za něj přeplatili. A jeho stávající výplata prostě je moc na to, aby i, i si myslím, že těch loňských 35 bodů, 35 bodů v 53 zápasech, bylo málo na to, jaká jeho odměna nastavená. Jo, letos samozřejmě ta produktivita ještě nižší. A teď si úplně nedokážeš představit, že by do toho nějaký jiný muso vstoupil. Já si myslím, jediný muso, který by do toho možná mohl vstoupit, je kometa. Pre kometa, a, řekl to Patrik Martinez po tom zápase na Spartě, jsem si dělal rozhovor, že, by, že dlouhodobě schání centra. A myslím si, zaznívají stížnosti z Brna, že v kometě nemají bojovníky. A všechny ty, tyhle, ty, tyhle, ty, boxy tak nějak jako odškrtává právě Adam Musil. Hm. Dokážu si představit i to, že, kom, že v, ve finančních možnostech komety by bylo zkousnout tu výplatu Adama Musala do konce sezony. Já nevím, jaká je situace se smlouvou Adama Musala na další rok. Um, bohužel tady nemáme žádnou otevřenou databázi, aby jsme se to dozvěděli. Je tam, je tam uh, pokud podepsal dvouletou smlouvu v Pardubicích, ta by mu měla končit po sezóně a myslím si, že by, by, tam byl potenciál to, že dejme tomu třeba Kometa by vzala tu jeho smlouvu, zkousla by do konce sezóny a podepsala by si ho na další, na další třeba dva roky. Jo? Ale znova, když se tak rozlídnu dál po, po extralize, tak nevidím moc můžete který třeba by do tady toho do tady výměny nebo do tady toho příchodu byli ochotní sáhnout za tuhle cenovku. Pokud by ta cenovka byla výrazně nižší, tak si myslím, že by tomu byli otevřený i ostatní. Já nevím, znovu, já když vidím Adama musela na ledě, tak mně přijde, že je srovnaný s tou svojí rolí, dává všechno pro to, aby tomu to bylo úspěšný, zároveň samozřejmě se tady proslýchá, že, ne, že, není úplně spokojený a že by byl otevřený tomu změně prostředí. Otázka, jestli Pardubice za ně bude něco chtít, nebo jestli prostě si řeknou, OK, ten kádr máme už tak dost širokej, a je tam hromada je tam hromada otazníků, každopádně musím musím znova uzna, uznat na Adamu Musilovi, je to, že navenek, že ho vidím hrát na ledě, tak ani na vteřinu nepůsobí tak, že by byl nasraný. Jo, nevidím každý zápas, ale prostě z toho, co jsem viděl, tak by mě to ani na vteřinu nenapadlo. A asi to s Jirkem Richardem 9, promiň. Vždyť <laughs> to jenom odstavec. asi. No a každopádně, druhá varianta přestupů jsou na další sezónu. Já vím, že je to takový nešťastný míst, jo, ale že už tady vlastně víme, některý jsou, jako některý ty přestupy jsou potvrzenější, některý jsou tak jako, že jsou lehce na vodě, ale a, a vím, že se třeba občas někdo říká, že by to mělo být nastavený jako FNHL kdy opravdu ty hráči můžou podepisovat smlouvy, až jim vyprší ta stávající smlouva, což zní strašně hezky, ale v, v kontextu celé Evropy to nejde takhle nastavit. Jo, protože my nejsme tady ostrůvek, prostě Česká republika, Česká extraliga, ty hráči taky chtějí mít jistotu a my si tady teoreticky, tady v rámci české extraligy můžeme nastavit pravidla, že hráči nebudou se podepisovat, Budeme předpokládat, že to budou dodržovat, že bude nastavený nějaký nástroj, který to bude kontrolovat. Ale zároveň uh, musíme myslet na to, že jsou tady jiné evropské ligy. A ty to mají nastavený jinak. A stejně tak jako český mužstva si připravují už teď, co teď, už v listopadu prosinci mužstva na další sezonu, tak stejně tak přemýšlí i v zahraničních ligách. A my si nemůžeme tady u nás v extralize nastavit to, že uh, můžeme podepisovat hráče až po uh, prvním květnu a ty hráči budou chtít mít jistotu a přijdou finský, německý, švédský, švýcarský mužstva a podepíšou hráče a ty budou odcházet z extraligy. takže ono, ten, to by se opravdu musela spojit celá Evropa, Museli by se nastavit takhle celoevropský pravidla, což si nemyslím, že je reálný. Jo? Takže uh, tady s tím systémem tady budeme muset ještě nějakou dobu určitě pracovat. Uh, co jsou uh, nějaký, samozřejmě nic není potvrzenýho, uh, většinou tady ty věci, které vám tady prezentujeme, tak máme od více zdrojů, jo, že to není jenom, že někdo něco napíše a, a my tohle tady vypálíme a, a podáváme to za hotovou věc. Takže jedu zrychleně. Do Hradce Králový by měl příští rok zamířit David Šťastný z Mladé Boleslavy, v Brance Hradce by se měl objevit Patrik Bartošák, snad by měl stejně jako Šťastný z Boleslavy do Hradce jít obránce Lintuniemi, z Hradce zřejmě odejde Kiviaho, který by měl mít, který by měl mít na, namířeno do švédsky nejvyšší soutěže. A, a vzhledem k příchodu Bartošáka je trochu nejistá budoucnost Honzi Růžičky v brance, který a, samozřejmě tam přicházel s vědinou, že bude brankář číslo jedna. S příchodem Bartošáka se mu situace trochu zamotává. V hradci jsou, jsou otevřen a, jeho případnému odchodu. A, Samozřejmě v rámci celé extraligy je poptávka po zahraničních hráčích. Znova jsme tady znova u tabulek, takže ty zahraniční hráči to můžou mít v malinko malinko jednodušší. z Plzně by snad měl odejít Petr Kodítek. Spekuluje se v Plzni, že má namířeno do zahraniční, snad do Finska aby to byl taky posun v kariéře, protože jsem, on zažíval to z Plzni výbornou sezónu. V Plzni končí smlouva přítele našeho programu Ludvíka Blomstrandovi, který nezažívá úplně nejlepší sezónu. V Plzni by bylo překvapení, kdyby, kdyby dostal další, další nabídku. Vím o tom, že on by rád zůstal v České extralize, takže já si myslím, že určitě je nějaký mužstvo, který ho získá možná trochu se slevou a, tak, a, že po něm skočí. A do Plzně by měl z z zamířit Ondřej Matýs, Um, taky jsme několikrát zmiňovali, těžký pro něj najít si to stabilní místo um, v tom nabitém kádru Pardubic, tak trochu zapadá do toho konceptu Plzně, kdy Plzeň bere hráče, který, u kterých je potenciál, že se zlepší, ten u Ondřeja Matýse je opravdu velký, takže tenhle ten příchod dává smysl. No a do Českých Budějovic by se měl z Mladé Boleslavy vrátit Pavel Pícha, a z několika zdrojů se ke mně dostalo, že do Budějovic má zamířit a podle mě jedno z největších men vůbec jako na tom volném trhu, dneska kladenský útočník Adam Kubík. Trochu by bylo pro ně překvapení, snad to tady budějovický fanoušci nevezmete špatně, že by Adam Kubík vybral český Budějovice, ale uh, zřejmě to tak bude, asi samozřejmě ještě budeme čekat nějakou dobu, jestli se tyhle ty přestupy opravdu potvrdí a pokud by se tohoto budějovickému managementu povedlo, tak si myslím, že to je opravdu skvělý tah. Oh, Dan! <laughs> na jeden nádech. <laughs> Dobře, Jakuba, na to se stěšil nejvíc, na, na tu, na tu pasáž. Přesně, jak to tam vysypu. Expertíza. Expertíza. Hockey an analyst. Matejáš Kantar má namířeno z Boleslavy do Kalpy, do finského Kuopia, což je s okolností klub, ve kterým nedávno předčasně ukončil smlouvu Matěj Machovský. Pro Matejáše ve 24 letech je to první zahraniční angažma. My si pamatujeme zatím nejvíc tu jeho sezonu 19-20, která pro něj byla nejproduktivnější. Od té doby už na ty svoje body nedosáhnul navíc. V mladý Boleslavi by teď měl mít prostor, se kterým jako není spokojený, protože tam má nějakých 13 minut času na ledě na zápas. Kalpa bojuje vlastně o přímý postup do čtvrtfinále, protože teď je na pátém místě, takže je to velký finský hráč. Navíc Ansi Lajne, sportovní ředitel o Matyáši Kantnerovi mluví tak, že to je hráč s velkým střeleckým potenciálem. Souhlasí s tím, Kubo? S tím souhlasím, samozřejmě a uh, Matyáš já ho dobře znám z Plzně. Uh, jsme, dá se říct, že jsme i trochu kamarádi. Tak uh, zažil samozřejmě, co říká to bata sezóna 19-20, kdy dal uh, 18 gólů, zažil výbornou sezonu, na kterou ale nedokázal hmm. bohužel navázat. Uh, myslím si, že i to angažmá v Mladé Boleslavi se úplně nepovedlo podle jeho, podle jeho přání. Myslím si, že to bude tak trochu obou A uh, tahle, tenhle přestup do, do finského mužstva Kalpa Kopio je, si myslím, myslím, pro něj tak trochu, je to taková zkouška, je to takový tryout podle mě do konce sezóny, uh, aby ukázal, jestli, jestli dokáže být platný hráčem, platným hráčem v, té ve finské lize a, a bude to samozřejmě pro ně trochu vysvobozením, protože si myslím, já jsem se dlouho nemluvil, včera jsem mu zkoušel psát, a neodepsal mi ještě, takže možná zase takový kamarádi nejsme. Ale a, určitě je to pro ně prostě obrovská příležitost přímo na místě se ukázat, že na to má a vybudovat si smlouvu na další, na další ročníky. A, No, myslím, že to dává smysl i pro Mladou Boleslav. Malý Boleslavy se proslýchá, že chtějí výrazně snížit rozpočet na příští sezónu. Ono, když se když vezmete trochu zpátky, tak jsme to říkali, že odchází David Šťastný, Lintuniemi, Pavel Pícha. Teďka mluvíme o, o, Kantnerovi, takže tam je to možná, možná, tohle může být ten ukazatel, že opravdu se snaží ten náklad na hráče, na mužstvo seříznout. a, a takže myslím si, že tenhle ten přestup je, jak se říká, win-win, prostě výhra pro obě dvě strany. A znova, já prostě jenom Mateášovi přeju hodně štěstí a ať dokáže navázat na tu výbornou sezonu, kterou v Plzně zažil před pár lety a vybojuje si smlouvu ve Finsku na další ročníky. Jako ty za dob tvého působení ve Finsku si tu finštinu tak nějak zvládnul nasát, vidí? jak, jakže si čet to koupil. <laughs> ten znak je koupil. Mě tak finy vždycky poznáš, jak začnou mluvit anglicky, tak to přesně poznáš, že to je fin, oni mají ten do specifický přízvuk. No, my jsme v poslední čtvrtině základní části typ Sport Extra Ligi a máme tady pro vás nejzajímavější souhrn Posledních dní. Už v úvodu jsme tak nějak naťukli na ten velice zajímavý týden, ty poslední dny z hlediska Litvínova, my sice teďko nahráváme v úterý a víme, že ve středu ještě předtím, než vyjde náš podcast, tak Litvínov hraje na Spartě, ten speciální zápas. Takže nahráváme ve středu a Sparta s hraje ve středu a vycházíme ve čtvrtek. Dobře, takhle to je. Už to mám Nějaký. Dobrý, někud mi Proto jsem tady protože Litvínov hrál v pátek v Olomouci, toho se týkal i ten úvodní rozhovor. Druhá nejvyšší výhra Litvínova venku. 8-1 v Olomouci, což je pro tuhle sezónu jako obdivuhodný vzhledem k tomu, jak těžký je porazit Olomouc doma a už vůbec o 7 gólů. Nejvíc zatím Litvínov vyhrál 9-0 29. října 1993 na ledě jeho Jindřicho Hradeckýho Vajgaru. Nikola Zalava, první extraligový hetrik, k tomu dva góly, každý přidal Jindra Abdul, přítel programu, a Patrik Zdráhal. V neděli zase Litvínov na ledě Vítkovic vyhrál 3-2 na nájezdy a byla to historicky nejdelší série nájezdů. Bylo jich 13, vlastně od doby, kdy se nájezdy jezdějí, od ročníku 06-07. vzhledem k tomu, že Lukáš Krenželok stanovil nový klubový rekord, když dával první gól už v desátý vteřině, tak asi nikdo by nečekal, i ve chvíli, kdy ještě do konce první třetiny dokázal Roberts Bukarc zvýšit na 2-0, že ten zápas nakonec bude takhle dramatický. No hlavně já to nečekal, že jo? <laughs> A můj tyka na ty páči to nečekal. <laughs> A tvoje peněženka na to byla určitě připravená. No, já to no, No mě to podělalo, no. No každopádně vzhledem k tomu, že v úterý se hrálo 41. kolo z 52, tak teď bude rozhodovat každý bod, každý vítězství bude důležitý. Kristalizuje krystalizuje se to zatím tak, že kladno, když jsme se o něm předtím bavili, mělo nějaký sedmibodový deficit. Teď je to s českýma Budějovicema o čtyři body. Pochopitelně v ohrožení jsou tam i další kluby, protože snad v šesti bodech je tam pět bodů, možná nemůžeme říct, že, že v suchu to má ani kometa, takže ten závěr bude ještě hodně složitý. Zatím to spíš vypadá, že to bude takový největší boj asi mezi Kladnem a Českým a který se dokážou udržet, pokud motor samozřejmě nebere to, že čtyřbodový náskok už je teď jako relativně dobrý. No, ne, určitě to ne... Ne, určitě To Čtyřbudový náskok rozhodně nikdy není dobrý. Určitě není dobrý. Určitě není dobrý a uh, ten určitě není dobrý, ale oba, obě dvě mužstva, jakože dokážou samozřejmě ty prohry převažují vítězství, ale jak budějově se tak kladno, prostě dokážou někde uhrát nějaký body, který by si možná na první jako pohled nečekal jo, budějky prostě doma střihnou třinec uh, porazit teda kladno, důležitý zápas to, uh, a já mám pocit, že oni spolu budou hrát ještě jednou že jo, určitě Myslíš ten zápas Motoru proti Třinci, kde Libor Hudáček 5 sekund před koncem netrefil prázdnou bránu z masakra, brankoviště. A teď si, a teď, to jsou další body, které. v tom si, můžou hrát růd. A teď si představ, že, oni, že prostě Budějovice vyhrajou, respektive skončí v obot třeba nad Kladnem. Hmm. A, tady, a, tady, a tady, tady tady tím, že by přišli třeba o dva body, kdyby ten Hudáček dal tu prázdnou kasu. To je masakr, když to pak spojíš nějaký ten jeden moment vlastně s celosezónním výsledkem. Hmm. Ale u tohohle já bych se ještě pozastavil, protože ono samozřejmě na první dobrou ono není lehký trefit tu bránu i z takovýhle pozice, že jo. Vzhledem k tomu, jak ty stojíš, jak máš hokejku, jak střílíš, tak tu tyčku trefíš raz, dva. Není to úplně jednoduchý vždycky ten prázdný prostor trefit. No, já si nejsem, pro mě to nebylo jednoduchý určitě, ale jako to byla fakt obrovská šance teda. To bylo to... To mě těší ten Jakub konečný, Sparta Kometa. On to měl trochu víc úhlu, trochu víc dálky. Ten si myslím, že to měl těší ten první gol, kdy mu to dává ten Adam Polášek tím krosem přes obraný pásmo. Tohle byla fakt jako prostě to. To tam, to tam bude mít ten Libor Hudáček, ještě takový střel, co tam bude mít prostě 100x a 99x prostě to trefí. Nebo co, to je, tam bude mít 200, 200x a trví to 199x. Jo, to je. Ale fakt jako, řekl to fakt dobře, Richard, a my, že my jsme říkali i loni, že najednou ke konci sezóny potom najednou každý foul, každá chyba je vidět strašně. A, a vím si, že takhle prostě Budějovice díky tomu získali ty dva body navíc. Mohla by remíza, mohli prohrát na pentle, já nevím co. A mají, a mají ty dva body a, a dýchá se jim o hodně líp teďka. Oni, hmm. A že Budějovice hrajou skladem teďka teda ještě třetího třetí, předposlední kolo základní části, kde Budějovice kladno si to podle možná On tam samozřejmě namočený i Litvínův ještě. Myslím si, Vary ani Kometa ještě nejsou úplně v suchu. Ale uh, no, rozdají si to potom o, o bytí a nebytí, no. Chceš predikci nějakou ode mě? Ty už se na chystáš, Jako chystám se, nevím, jestli jí mám říkat, no. Jako tak si můžeš si schovat, až budeš jistější. Já si, to asi <laughs> nebudu nikdy, no, ale prostě obě dvě ty prostě zápasy, který by si nečekal. Jako, OK, to, že Kladno porazí doma Liberec včera, jo, no. No, asi bys, to je to, co by mohlo právě rozhodovat. Asi to úplně jako, dalo se tomu, jako není to úplně jako ústřel, že jo, není to úplně něco, co by si vyloženě, nečekal, samozřejmě nečekáš, že Kardno vyhraje Vítkovicích 3 -0. No to ne, no. no. Ale, sorry. No, tak, tak já to, já tu to nečekal nikdo podle mě, že jo, to jsem si na někladeňáci možná nečekali, jo, ale Zajímavý, uh, zajímavý souboj dole, no a zase prostě to, co se děje ve chvíli, kdy se hraje o udržení, tak uh, možná v téhle fázi sezony spíš sleduješ to, co se děje dole, než to, kdo bude pátý, kdo bude uh, devátý, kdo bude začínat před kolo doma, venku, kdo postupí přímo do čtvrtfinále, no, takže um, ten spodek je opravdu opravdu um, zábavný, samozřejmě ale jenom pro, pro nezaujatýho pozorovatele, jako jsme my. Hmm. Ale ale Teska, jaký předved zákrok? Ty krabe. Proti Jakubovi Rychlovskému, Vítkovice Liberec. Vítkovice teda vyhráli 2-0, ale Steska měl 30 zákroků, ale tenhle jeden, který měl v podstatě ve chvíli, kdy ty už se nějakým způsobem v tom brankovišti plácáš, nebo víš, že ten útočník tě objel, ty se musíš rychle otočit, což je takový ten nejrychlejší pohyb, který můžeš udělat. Otočit se zádama proti útočníkovi není to nic jako jednoduchýho. A tou hokejkou nakonec zabráníš tomu gólu, tak to je teda highlight. Mluví se o tom, že by to mohl být jako zákrok roku tohle klidně. A to asi to pomalu je, že já nemám samozřejmě jako v hlavě nějaký jako další spektakulární <laughs> zákroky brankářů z letošní sezóny, ale... Jo, a to, je, to už je takový, to je, samozřejmě to vypadá strašně hezky, to už je úplně poslední, uh, je to náhoda, když si to vezme. Jako takhle. byla ta to... záchranná brzda, zase chtěl říct. Úplně prostě pánu uděláš pánu, jenom co, pánu, něco, co absolutně nesouvisí. Jenom doufáš, že pokraješ to ještě zrovna no, tam, kde že z poslední, z poslední jako na, šance záblesk na to, to uděláš. A, a, ale zase, jako jo, zase prostě je tam vidět ta soutěživost toho brankaře, že ve chvíli dokážu si představit, že je řada golmanů a Kašík to tak udělali, jsem ho v Brně ve finále 2014, nemáš zač. už <laughs> <laughs> jsem to, vždycky rád pochválil. <laughs> Řekneš nám, kolikrát na tě uh, dokázal vychytat? Zbytečný. Ne, ne, to ne, se říct, že třeba řada Golmanů by ve chvíli, kdy už jakoby ten, že to byl jako prychovský, myslím, udělat tu kličku, yeah. už si to dává do toho backendu a v podstatě ví, že to jde do prázdné branky, tak už se jako na to vysere. Jo, že už prostě už ví, že prostě tohle, tam je ta prázdná branka, ale tady je prostě vidět ta soutěživost a to, že uh, i tady v tom zoufalém, zoufalé situaci, uh, kdy prostě liberecký útočník má půl před prázdnou brankou, tak aspoň ještě něco zkusí udělat. A samozřejmě byl odměněný tím, že mu to vyšlo. A zrovna v tuhle chvíli nad těma hráčema i nad Alešem Steskou začneš o to víc přemýšlet. Protože plní highlighty, mluví se o něm. Já ho mám zafixovaného dlouhodobě jako golmana, ale on vlastně v Extralize dostává pravidelně prostor až teď ty poslední dvě sezony ve Vítkovicích, že jo? Hmm. Vzhledem k tomu, že mu je 26 let, tak si dokážu představit, že to teď bude hodně zajímavý jméno. Pokud by v této formě pokračoval dál. Protože teď uh, on má. 21 vítězství v téhle sezóně na prvním místě. Má vychytaných pět shoutoutů, takže vlastně hned za Jakubem Kovářem, který má šest a Honzou Lukášem z Olomouce, který má stejně jako on. Jo a začneš taky přemýšlet. 2015 byl draftovaný Minnesota, vrátil se zpátky a do Extraligy se začíná prosazovat až teď, že to bude hodně žádný jméno asi. Určitě, ne, já to nedokážu, nedokážu prostě vyhodnotit. No, jako asi dneska jedno z, největši, z největších Mám Pořád prostě jo, ty říkal 26 moje? 26. no, že by se tady najednou objevil jen tak z ničeho nic. Samozřejmě proto jsem to říkal, že tu historii má, ale o to víc zajímavější pro mě je, že v té extralize se doteď neprosadil. On si to podle mě. On byl samozřejmě nadějný brankář a mě to malinko zpomalil ten vývoj, že? On hmm. byl, podle mě byl v Chomutově, nebo v Chomutově? se já to teďka vygoogluu trochu rychle, v rychlosti budou budu toho, budu toho mluvit. Trochu improvizace, přesně. jsme do toho zabrousili, ale o to je to zase lepší. Že? Přesně tak, přesně tak. Ale u těch u těch golmanů se taky říká, že mají ten vývoj... Uh i pomalejší třeba než útočníci, že se prosazují v pozdějším věku. Není to jednoduchý prostě pro 19-20. těho kluka do toho vkročit prostě a že na tom golmanově prostě vidět každá chybička. Ten útočník. Že, že golmani zrajou jako víno. No, přesně tak. No, um, jo, byl v, byl v Chomutově 18-19 a pak si to prostě musel vychytat přes první ligu, no. Hmm. Což uh, není jednoduchá cesta. A já jako svým způsobem nebo jsem ne, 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 ne. obdivu všechny hráče, kteří se dokážou prosadit přes první ligu do extraligy. Jo, protože vím, že to není nic jednoduchého a, a, možná to toho, šest byly trochu větší očekávání ve své době. Myslím si, že on, když šel do Chomutova, tak čekal, čekal že to dopadne mnohem, dopadne mnohem, líp. Musel se prostě nadechnout, musel odstěhovat se do, na Moravu a, a on je po mě půjdem z Plzně, nebo někde tam odsuť, protože on chytal v Třemošnej, když byl malý. On je, uh, má tady teda na, na Elite Prospects, má napsáno, že je, v, že je z Liberce, ale to si nejsem jistý. Ale má s team, tady má HC Meteor. What's up? <laughs> Meteor. <laughs> no, ale uh, vím, že snad se tenkrát jako rodiče s ním odstěhovali do Liberce, kvůli vlastně, aby se, aby jako měl lepší prostor, vyhodnotili, že tam bude dobrý dobrý program pro ně, aby se, aby se zlepšoval. Takže uh, musel odejít prostě do první ligy, což věřím tomu, že se mu... Není už... jednoduchý zkoustnout. Není to, nebylo to pro ně jednoduchý, představoval si ten nástup do té kariéry, zvlášť potom, co byl draftovaný trochu, trochu lepší a vychytal si tu svoji šanci v Havířově a Dostal příležitost ve Vítkovicích a, a teďka je opravdu, jak říkáš, jeden z nejlepších extradových brankářů a bude po něm určitě velká poptávka. Samozřejmě i Vítkovicím to funguje velice dobře, takže je to kombinace všeho dohromady. Yes, díky. To lidi to asi neslyšeli. Vegi řekl, že se narodil v Plzni. Potvrdil vlastně tvoje slova. Fact checker. No a když jsme u těch golmanů, tak horký jako kráva je taky Vítek Vaniček v New Jersey a ten má sedm výhra v řadě a poslední dva zápasy, který před tímhle s tím natáčením chytal, tak tam měl taky takový zákroky roku, když bychom to vzali na Extraligu, proti Pittsburghu taky zákrok vyrážečkou, kde některý tvrdí, že už to byla spíš tak jako kombinace štěstí, ale to, že tam tu vyrážečku dal proti Pejlingovi, který v podstatě by tu prázdnou bránu trefil, ale od vyrážečky se to odrazilo ještě ke všemu do horní tečky, takže tam to fakt bylo o, milimetry. A ten poslední zápas proti San Jose vyhrálo New Jersey díky němu na samostatný nájezdy, kde vychytal Barabanova, ale tam byl, viděl jsi ten zákrok proti Barabanovi? Neviděl. Jsi. Tam byl Vítek Vaněček, opravdu doslova do písmene, jako kočka. Jo? Tam fakt skočil, skočil, vychytal to a tam jsem si na to vzpomněl. Jo? Celá tur, bomby ktyči, tyči, musí být jako kočka. Tam jsem to úplně viděl, tam byl jako kočka a fakt jako skvělý. Takže Vítkovi se teď daří a ten, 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 přestup nebo odchod, odchod z Washingtonu mu taky prospěl a je vidět, že teď i má čistou hlavu, což k tomu patří, ale nějaký teď podle mě na vrcholu tak vaníček. Hmm. Má nejlepší sezonu zatím, co měl. A Kuba Vrána zase prožívá restart na farmě, vlastně po tom, co se vrátil z toho programu na, na, podporu hráčů na farmě v Grand Rapids. Už tam odehrál 10 zápasů, ale teď poslední dva zápasy, v každém z nich jeden gol, takže doufáme a věříme, že to je na dobré cestě že se Kuba vrátí co nejrychleji do hlavního týmu zpátky do Detroitu. Zatím teda nebylo stanovený žádný, žádný datum samozřejmě, protože nevíš, ale tam nebude, návrat. Tam nebude stanoven žádný datum, no, tam no ne, to ne, bude... Tam. Asi vyloženě o tom, aby prokázal tu svoji výkonnost. Já mám malinko strach, Richard, se tady pouštět do NH, protože minule jsme malinko si zaspekulovali, dostali jsme hned jako <laughs> lehký políček, jako že, ne, že pasta za 8 je nesmysl. <laughs> že, máme neka, že nemáme nechat ten helm a uh, Eichlerovi s Hejdou na, na, no, na, našem, tak, na jsme hero. tam řešili fakt a to je fakt, který se píše na zahraničních webech, že takovýhle hráč by měl hmm. 10 plus 11. Jasný, no, jasný, spektulů. ale no. To bylo, to bylo věc, která ani nebyla vyložená z naší lovy. Jo, tak, já, to prostě je, no. no, ale jako jasné, ale jako, že asi uh, přiznám, že nejsem úplně komfortní vyhodnocovat, jakoby, jaká je situace jako Bavrány. Uh, asi si dokážu představit, že teď to bude opravdu takový, že Detroit ho postal na, na farmu a bude čekat, jestli, když to řeknu úplně na rovinu a, a, asi trochu hrubě, jestli se prostě probere a vrátí se do té svý střelecké fazony, kterou měl předtím. No. Ale souhlasíme s tím, že největšími našimi experty na NHL je naše expertské duo, které můžete sledovat na herohero.co bomby v NHL. Přesně tak. Matěj Henda, Hejda, vždycky, omlouvám se kluci, Matěj Hejda a Honza Eichler. Přesně tak na mě. Tak. Uh, máme tady ještě pár témat, na jaký, na jaký téma, jako by teď chceš šít. Kolik máme času na hránoviky? Tak hodinku. Jo, OK. Tak hodinku. No máš tady co, Nikola Slank? Chceme ho, Nikola Slank. Uh, to je co zajímavý. bože. přátelé, tohle je té téma, uh, Nikola Slank, jak uh, vy moc dobře víte, zhruba rok a půl byl u nás jako host uh, v podcastu. Před rokem a půl, nebo tady roka. <laughs> <laughs> Před rokem a půl. A my o našich hostech vždycky mluvíme samozřejmě v tom nejlepším světle. A vy víte, že Nikola Lang se hodně rád vyjadřuje v podstatě ke všemu, je hodně aktivní TikToker. Uh, rád se pouští do takových, do takových bojů na tenkej let, na tenkej let, skoro bychom řekli. A ono to může vyznít i tak, že to, co je spojené s naším podcastem, mm -hmm. a samozřejmě my bereme jako pozitivně a vzhledem k tomu, že se nikdy vlastně nevyjadřujeme a doteď jsme se nevyjadřovali k tomu, co on říká, že s tím tak nějak jako potichu souhlasíme, protože říká se, že kdo nic neřekne, tak souhlasí. Tak Vzhledem k tomu, kolik toho Nick v poslední době řekl a že už byl i hostem ve snídani s novou, což je hodně sledovaný pořad, tak na některé jeho výroky už jako chceme reagovat. Protože většinou to, co on tak jako říká, pouští ven, mám pocit, že nemá dostatečnou oponenturu nebo nemá někoho, kdo by mu ty jeho názory potvrdil nebo vyvrátil. On si jede v podstatě v takový své bublině ale rozhodně tady chcem nějakým způsobem demonstrovat, že úplně ne všechno, co řekne, tak s tím souhlasíme, vzhledem k tomu, že byl u nás v září 2021 jako host. Je dobře, jak to říct, že on nemá oponenturu, no, že on se samozřejmě. Um, já ani nevím, do čeho se profiluje. Prostě, že on je velký teda na, na TikToku, docela tam, tam má velký publikum, jestli jsem to správně pochopil teda, já tam jsem, to jsem teda v tom trochu mimo. On no samozřejmě spousta věcí je z jeho strany řečená i s nadsázkou, protože on rád soupeří se svým kamarádem Láďou Houškou. Dokonce se stavovaly i týmy proti sobě a tak dále, takže některé věci byly řečené s nadsázkou i trochu, když už se dotkl našeho podcastu, což se nás týká, některé věci se nás týkají víc, některý míň, ale myslím si, že je hodno na to reagovat třeba právě na TikToku. TikToku, ani to neumím vyslovit, takže si sám tady to. To, co on tvrdil, podcast Bomby k tyči, jsou tam samý borci. Dominik Hašek, Tomáš Plekanec a je tam taky Nikola Slank. Protože tam jsou jenom hokejisti, logicky. Do toho podcastu nepůjdou třeba takový hobíci z šance ligy. Přísný už mám mluvit, nebo ještě co, máš? Je to asi těžké se srovnávat s těma hráči, protože v zásadě není to jenom o, hokejovosti a o kvalitách, ale samozřejmě zvem si taky hráče s příběhem. Nejenom. No, ne, to, ale tak my jsme si ho vzali, samozřejmě. My si bereme hráče s příběhem, přesně tak, Richard. My si bereme hráče s příběhem, to si to, moc hezky. A hráč s příběhem, jako by pro nás, co jsme koukali na to zvenku, tak Nikola Slank hráč s příběhem pro nás byl. Jo, protože uh, on že jo, se hrál hokej prostě v, v Turecku, což uh, nějakým způsobem tam získal publicitu, já nevím vlastně, někdo to vypustil, že je turecký jak nevím, něco tam bylo, něco tam bylo podle mě, no. Přeměl strašně bodů tam nějak, ne? A Na druhou stranu on vystřídal už 10 zemí a čtyři kontinenty, no, což je taky pravda. Ale, ale ok, tam, tam my, my, jsme samozřejmě nezvali, že to je výborný hokejista s jinou kariéru, spíš takovou zajímavost, že prostě hraje tady v těch hokejově exotických exotických zemí. Takže pro nás on byl že, takový ten hráč s příběhem. Tak asi... Na druhou stranu povyšovat se na někoho jiného. To je další věc, ano, to Jenom je další tím, věc. že byl u nás podcastu, tohle chcem právě vyvrátit. Spíš, o, jako já si myslím, že ten Nikola si trochu nevidí do huby, no. A ty jsi to řekl dobře, a, že asi v těch rozhovorech, které on dělá, nebo kde vlastně se, se prezentuje, tak mu chybí ta oponentura. A já v žádném případě jakoby ne, neopovrhu, neopovrhuju to, že nad tím, že prostě hraje v těch zemích, jako proč ne, musím si, myslím, že to může být zajímavá, zajímavý destinace, uh, zajímavá zkušenost, ale není podle mě v pohodě to, že uh, on říká o někom, kdo hraje v čancelize, že je hobík, protože on by v té šancelize životě nehrál. On by měl problém hrát ve druhé lize, uh, on by byl možná platný hráč u nás třemošnej ve čtvrté lize. Jo? A v tu chvíli mi přijde z jeho pohledu dost neúctivý tady někoho, kdo hraje v šance lize nazývat hobíkem. Teda, no. no. totiž hodně často v jeho výrocích se uh, objevuje slovo korupce. A tím by ti taky vysvětlil, proč uh, on hrál tyhle ty nižší soutěže, protože u nás na Moravě, cituju, to v mládeži fungovalo tak, že když si chtěl hrát, musel si to zalepit, jinak místo tebe hráli ti horší. V hlavě to bylo stejný, já neplatil a proto jsem hrál v nižších soutěžích. Zároveň u nás v Čechách, bohužel, nerozhoduje výkonnost toho sportovce, ale rozhodují tady kontakty a finance. To je jako to. Každý, kdo... K, takhle. Já už, to, znovu, tady to, tady, to, tady to téma jsme taky řešili u nás tady v Bombách několikrát a, a já si nemyslím, že jsme tady někde zašlapali a, pastrňáka, a, dalšího pastrňáka, a, nebo já nevím, prostě dalšího Patrika Eliáše, a, Jo, že jsme něho zašlapali kvůli tomu, že jeho táta nedával peníze. To se nestalo. A to, to, jestli byl někdo tak talentovaný, tak uh, v životě nebyl zašlapaný. Dokážu si představit, dokážu si představit variantu, že jsou dva kluci ve třetí pětce, na pomezí třetí, čtvrtý pětky, jeden tatínek může být sponzor klubu a ten jeho syn v tom klubu zůstane na úkor toho druhého. Neříkám, že to je správně, to v žádném případě, není to úplně úplně uh, správné jednání, na druhou stranu to není to, že bychom takhle přicházeli o výborný, výborný talenty a jestli teda on to prezentuje Nikolás Lang, že takhle jsme přišli o něj, takhle přišli o něj český hokej, tak kdyby opravdu byl tak dobrý, tak dneska nehraje v, nehraje v Bulharsku. Tak kdyby opravdu byl tak dobrý, tak půjde, a bude to chtít dokázat, tak půjde po bude po treutech, bude šplhat po ligách nahoru, nahoru a přes nějaký Německo, přes čtvrtou ligu, prostě se dostane veš nebo někde jinde a, a ukáže nám, že to tak není. Je to prostě jenom plácání člověka, který nebyl dostatečně dobrý na to, aby se prosadil do velkého profesionálního hokeje. A bohužel tady tím, tady těma kecama doslova, prostě podpořuje ještě takovou tu negativní atmosféru, která tady v tom českém hokeji funguje. Já netvrdím, že to je všechno v pořádku. Je hromada věcí, které se by se měly změnit. Nemyslím si, že on je znovu relevantní člověk, který by o tom měl mluvit. Jsou to témata, které my často tady právě rozebíráme a je potřeba je upravit na pravou míru. Stejně jako problém českého hokeje, což zmiňoval taky ve snídaní s novou. My jako Češi si stěžujeme, že nemáme medaily, ale kdyby doopravdy hráli ti hráči, co na to mají, tak jsme měli kvalitnější soutěže, ti kluci by nemuseli odcházet do zahraničí, hrát ve Finsku, ve Švýcarsku a kde všude, ale naopak by hráli doma, protože by věděli, že dostanou prostor, protože na to mají, a ne, že jsou odstrčený někým jiným kvůli nějaký korupci. To je v podstatě to, jako, já tady s absolutně nesouhlasím, no, a nemyslím si, že to je pravda. Opravdu, jestli ten kluk je dobrý, tak prostě hrát bude. No. Ale znova prostě, asi se to někdy stalo, že někdo byl stejně se synem sponzora a ten syn sponzora dostal víc příležitostí. No. Dobře, je to tak. Jakube, myslím si, že dneska jsme už asi... Ještě tady máme pojitné, kritika rozhodčích. Jo, je to pravda, když teda pokračujeme v té kritice. Um, uh, kritika rozhodčích... Uh, je dlouhodobější téma asi, což je otázka hodně na tebe. Teď to vyplavalo na povrch i uh, v tom zápase motoru, motoru proti třinci, mám takový pocit. Uh, ne, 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 to byl motor proti Olomouci. Já přesně nevím, o čem chceš mluvit, konkur, já přesně nevím, o čem chceš mluvit. Ale, já mluvím, že tam byla ta kritika Erika Firsta a já vlastně... Erika to... Firsta, majitele Olomouce, který si na jeden ze svých zápasů právě stěžoval, že tam rozhodčí podali hodně nekvalitní výkon a že kdyby některý hráči hráli tak, jak rozhodčí u nás pískají, tak by ta kvalita soutěže šla hodně dolů. Já už vím, že se ohledně tohohle tématu k tomu vyjadřovali i kolegové z e-sportu, který rozhodčí kritizovali, což znamená, že to není nic, co by vyplavalo teď, ale už jako dlouhodobější problém, tak mě zajímalo, jestli to taky tak vidíš. Já to... Uh, já při, přiznám, samozřejmě mě se, no, mě se to teď, já jsem byl od toho otržené, já jsem jako mimo, že jo, mě někdo, už řeknu blbě, jako neškodí. Uh, já jsem taky byl takový impulzivní, když jsem hrál, taky jsem se našla na rozhodčí, ty rozhodčí udělali chyby. Zároveň teď jsem je o 10 let starší, než když jsem ještě hrál, a dokážu se na to všechno podívat trochu jinou optikou. A pro ty, ty rozhodčí pro to prostě není jednoduchá práce. Já opravdu rozhodou se ve zlomcích vteřiny, a dělají důležité rozhodnutí, prostě které můžou ovlivnit to utkání. A řada situací není jednoduchých prostě k vyhodnocení. Jo, my se samozřejmě podíváme na zpomalený záběr v televizi a z čtyř úhlů a, a, víme a vyhodnotíme to přesně, jak to mělo být, ale oni prostě často nemají šanci se na to video podívat, je to všechno v rychlosti, do toho na ně píská půlka stadionu, no, takže nemají to úplně jednoduché. A ty rozhodčí jsou taky součást hry. Jsou my, kteří potřebujeme. A jsou to jenom lidi. A ty chyby udělají. Jo? A mělo by tam fungovat to, že ty, ty chyby se stanou. A ano, nějaký mužstvo někdy bude poškozený. Bude. Je, mrzí mě to vůči tomu mužstvu, prostě to se stane. Pořád je tam ten lidský faktor. Nemůžeme to nechávat pískat roboty. Což možná se někdy stane, ale zatím tam nejsme. Jo. Ale myslím si, že si ty rozhodčí zaslouží, zaslouží prostě re, trochu víc respektu. Jo, to pravidlo o tom, že se nesmí kritizovat v den zápasu, má, má hlavu a patu. Znovu, a když jsem hrál, tak jsem si říkal, Korva, proč, je, proč jsou chráněný, dělají chyby stejně jako my. Jo? Teď ho rozumím tomu, protože to by, že to by polovina, po, polovině zápasů by přišli trenéři, a, trenéři a, a hráči na, na tiskovky a začali by říkat, no my jsme hráli dobře a rozhodčí nám to posral a rozhodčí to a rozhodčí tam to. A tady rozvoj tý, tý kultury kolem hokeje by to vůbec nepomohlo. Jo, takže, Uh, vím, že to je strašně těžký pro, ty majitele, pro majitele, trenéry, hráče ve chvíli, kdy prostě opravdu se cítí poškozený od toho rozhodčího. Je těžký zachovat klid. Může to být ve vypraté situaci, viděli jsme to dva roky zpátky, byl semifinále Třinec Boleslav. Jo, kdy Boleslav, ano, Boleslav byla poškozená rozhodčíma v opravdu klíčovém okamžiku, který rozhodoval o výsledku celé sezóny. V sedmém zápase ještě. Byl to sedmý, já si hmm. už jo. Je to rozhodující. No. Takže, je to, někdy ty situace jsou, jsou složitý, já bych prostě asi nabádal k tomu mít trochu větší respekt vůči, vůči rozhodčím. A znovu, já přiznám, že za svůj kariéry jsem asi ten respekt vůči rozhodčím ne neměl. Přiznám i to, přiznám i to, že teď tohle tady říkám a v Třemošnej jsem možná na některé rozhodčího trochu víc. <laughs> to někdy nedávno, ne? V nejtku, v jsem úplně nebyl, jako, ten rozhodčí to vůbec a ale myslím si, že já jsem se nechoval, já jsem se nechoval opravdu tak, jak jsem, bych se měl zachovat. Jasně, ale neřekl bys to den, dva dny potom. No, prostě emoce, které byly v tom zápase. Jo, tak asi, no jasně, jestli mi to chceš, jestli mi na mě takhle hodný, chceš mi omluvit, tak tak děkuju. Uh, a... No, jsem... něco jiného je kritizovat i x dní potom, i když se třeba na to podíváš, nebo se ti to rozleží v hlavě, jo? a než to, co je přímo součást toho zápasu. Přesně. Uh, takže já jsem v tom zápase prostě takhle, jako myslím si, že je... Neříkám, že jsem něco, něco většího, ale samozřejmě uh, nějakou pozici v tom okolí světě mám. Jedu hrát prostě zápas čtyrty ligy do nejtku, asi bych tam neměl na rozhodčí ořvát na celý zimák, i když prostě. prostě když prostě, být nad věcí, protože víš, že tam ten vikeř se nedáš. No právě, že už ani nedávám, to je nejvíc <laughs> <laughs> Takže jo, takže znovu já prostě přiznám, že tam jsem to, já jsem to nezvládl, byl jsem na nasraný, přišlo mi, že ty rozhodčí to nezvládli. Samozřejmě, ale potom stojíme před zimákem a já, já ty kluky potkám, prostě jdou, jdou domů a neřu tam na ně po, po, zápase vy debilové, jako no. Já vím, že ty kluci tam taky jdou a snaží se udělat to nejlípce co můžou, no. jo? Takže jako myslím si, že potom by měl mít ten člověk a zvlášť v nějaké pozici, by měl mít nadhled. No. A samozřejmě neuškodilo by, kdyby rozhodčí dostali taky prostor v médiích, omluvili se za chybu. Myslím si, že to je to naprosto, naprosto, běžná věc, ta chyba se stane, udělají hráči, udělají rozhodčí, a když rozhodčí přijde, nebo za těma hráčem a řekne mu, hele, já se ti omlouvám, já jsem tady tu situaci špatně vyhodnotil, prostě byla to moje chyba, no. Tak hráč řekne, tak nadechne, chce mu říct ty čuráku, abych do ten rozhodčí dopoví, tak řekne, jo, no, tak jo, díky, no. Koukej se na nás i malí děti, menší děti. A no, už myslím, že je pozdě. Ve 130. třetím dílu. to nevypípáváme. Omlouváme se rodičům. No. Našich posluchačů. a no, uh, My už máme asi jakoby, ty témata tak nějak vyčerpaný. Já bych ještě vlastně chtěl, tady poslední věc, uh, se, k, se k ní vrátit. Pořád se tady uh, přemýlá ze strany na stranu ten audit českého hokeje. Hmm. Uh, já vím, že mi někdo tam na Twitteru mi psal, že vlastně co já se k tomu vyjadřu, že uh, TypSport je sponzorem našeho podcastu, uh, že víceméně jsme jako taky vlastně placený BPA, že nebudeme říkat nic špatného na BPA. Uh, věřte nám, že my nemáme žádné omezení od TypSportu uh, ohledně toho, o čem můžeme ne nebo nemůžeme mluvit. Uh, já mám na celý ten audit svůj názor, podle mě je to, přesně to jsem řekl, v tom speciálním díle, který jsme o tom měli, opravdu. Uh, Účelově podaný, vyzobaný uh, polopravdy, uh, který mají působit, že se našlo něco strašného. Uh, prosím vás. Uh, Porsche, že se našlo. Jo, ale jak, se, se, já, já říkám, že tam prostě to minulý vedení by mělo vy, vysvětlit hromadu věcí. To já neříkám o tom nic, ale není tam jako, uh, prostě za, když za éry Tomáše Krále a my jsme k ním taky byli kritický. To není, že my je prostě jako říkáme, že ten král byl v pohodě. Za éry Tomáše krále, jestli v něčem nebyl problém, tak to byly finance. Totálně se stabilizoval celý chod českého hokeje a to prostě problém nebyl. A teď je tady Alois Hadamčik, který se mstí nějakým způsobem Tomáši Královi, který ho na 10 let vyšachoval prostě z nejvyšších trenerských funkcí a pak samozřejmě je to mocenský sou, souboj o to, kdo bude nejblíž uh, všem zakázkám a transakcím kolem mistrovství světa v Praze v roce 2024. Takže uh, prosím vás, buďte, mějte trochu racionální uvažování, zkuste se zamyslet nad tím, kdo může mít nějaký úmysly, proč, kdo co říká, říká. A, a podle mě, já, tím, já si stojím za tím, že se ukáže, že řada věcí za mnohého vedení mohla být udělaná jinak, o tom nepochybuji. Řada věcí možná, prostě opravdu jako by mě, řadu věcí by mělo, by, by mělo bývalé vedení vysvětlit. Ale aby jsme se stavili do pozice, že tady Alois Adamčik je zachránce Českého hokeje a vyčistí to tady od korupce a já nevím od čeho a že všechny peníze, které získá, natečou do Českého hokeje, tak myslím si, že z toho se hodně rychle probereme. Asi tak. tak. My se taky půjdeme probrat, abychom byli připraveni zase na příští týden. Ty dneska seš teda Sparta Litvínov, Přesně. Jakub je v jednom kole a za týden jsme tady zase... S podcastem Bomby Přesně tak. Děkujeme za pozornost a vidíme se brzo. Čau.